pak ses křečku nezranil o plečku, zdali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jednou v šoku, spravil bych to na můstek nějakého voku. Na kolejík nebudu už nikdy dělat boky, leda bych měl na zádech odrazové stopky. Já ti řeknu, proč jsem dneska divnej, tak když dálce za tunelem začne houkat vlak, proč nechávám svou cigaretu vyhasnout a každou chvíli stojím jako solnej sloup. Touhle tratí já jsem jezdil řadu let, mašina a koleje byly můj svět a parta z vlaku, se kterou jsem chodil pít, strojvůdce Mike, výhybka Joe a brzdař Kit. Jednou, když jsme jeli z Pryska v 05, tahle trať nebejvala nikdy žádnej med. Po banánový šlup přes klous a z vlaku slít a pod kolama zůstal mladej brzdař Kit. Za rok na to zase z Pryska v 05 vyjel si Mike na Šimpíra naposled. Tam zatáče za tunelem při strážce spustil lít a zlomil si vlas v pražce. Pak už jsem zbyl jen já a výhybka Joe, ale neštěstí chodilo kolem nás dvou. Jednou výhybka Joe už nevrátil se zpět, ani on, ani ten vlak z Pryska v 05. Takže už víš, proč jsem dneska bledej, tak já slyším za tunelem houkat divnej vlak. V něm jede parta, se kterou jsem chodil pít, strojvůdce Mike, výhybka Joe a brzdař Kit. Ten vlak od Pryska už se řídí tmou